Našli necelou hodinku čas na to, abyste si poslechli něco o technologii Skyway, o společnosti Skyworld Community. A jsem vlastně ráda, že vás můžu tou hodinkou provést. Můžeme se do toho rovnou pustit, protože mám ráda, když je řečeno, že je něco ve 20, tak je to ve 20 a pokud se někdo k nám připojí dodatečně, budeme samozřejmě moc rádi, budu moc ráda, i pokud si vlastně lidé tu prezentaci zkouknou později třeba ze záznamu. Já v okamžiku, kdy se připojím na prezentaci, už neuvidím, jestli mi něco píšete do chatu nebo nepíšete. Pro tuhle chvíli bych vás poprosila, jestli by mi někdo napsal, jestli jsem vidět, slyšet, jak to vypadá v tuhle chvíli, abychom měli ten kontakt tak, jak je to jenom možné. Vidím a nyní i slyším. Výborně, moc krát děkuju. Věřím, že teda vidíte a slyšíte všichni a můžeme se do toho pustit. Mirku taky děkuju, moc krát vidím, slyším. Já ten chat teďka tedy vypínám s tím, že když budete mít nějaký dotaz, něco mi tam napíšete, určitě se na konci k tomu vrátíme a budu moc ráda, protože je to alespoň takové potěšující, že můžu reagovat na konkrétního člověka a že je to takový živější a aktivnější. Takže, jmenuji se Jana Trčková-Jirmanová. Ve společnosti Skyworld Community jsem od září roku 2016 a máte zde na mě uvedeno telefonní číslo, mailovou adresu a máte zde uvedenou i vlastně facebookovou stránku Být u toho, kde zveřejňujeme pravidelně veškeré novinky týkající se dění ve společnosti. Pokud by někdo potřeboval konkrétní věci, třeba řešení, na něco se zeptat, o čem tady nebudu mluvit, opravdu telefonní číslo si napište, není problém, když kdykoliv zavoláte a můžeme být v kontaktu, můžeme to probrat. Takže dnešní prezentace, jak už jsem říkala, je společnosti Skyworld Community, která vlastně se zabývá přivedením nového dopravního systému nebo nových dopravních systémů vlastně na trh. Já tady tenhle ten obrázek mám, protože on opravdu nádherným způsobem vykresluje, co naše nová dopravní technologie dokáže. Tento obrázek hovoří, řekla bych, za všechno. Vidíte na něm, že jsou naše vozidla ekologická, že jsou bezpečná. Vidíte, že nezabírají vlastně žádnou půdu, ale jsou vlastně veškerá doprava, že je vyvedena na druhou úroveň, což je vlastně základem a tím přelomem mezi tím, v čem jezdíme dnes a v čem chceme, abychom jezdili v nejkratší možné budoucnosti. Navíc na tomto obrázku vidíte všechna reálná vozidla, která již společnost vyvinula a můžete si tedy jednoduše představit, že nabízíme komplexní řešení pro dopravu od nejmenších vozidel po největší, po nákladní, po vysokorychlostní. Takže tohle to já mám velmi ráda a myslím si, že pokud tento obrázek ukážete člověku, který dosud o technologii Skyway nic neslyšel, tak bude nadšený tím, jak je možné, aby doprava blízké budoucnosti opravdu vypadala. Je samozřejmě nutné říci, že za myšlenkou této technologie stojí pan Anatolij Eduardovič Junický, který se vyjádřil o automobilové dopravě v tom smyslu, že je to pravděpodobně nejstrašnější lidský vynález. Samozřejmě, že v době, kdy vznikala automobilová doprava, tak si nikdo nemyslel, že tomu tak bude. Určitě byly automobily vyvinuty v té nejlepší možné víře, ale všechno se nám to nějakým způsobem dostalo na takovou úroveň, kterou jsme si zřejmě nepřáli. Víme, že doprava nám znečišťuje životní prostředí, víme, že umírá spousta lidí na silnicích. Víme, že kvůli tomu, abychom mohli jezdit autem, tak si ničíme vlastně třeba i úrodnou půdu, abychom na ní mohli vystavět dálnice a silnice. A
právě to je ten stav, který my se společnými silami snažíme nějakým způsobem změnit a ulehčit té naší planetě i lidem, kteří se potřebují dostat z bodu A do bodu B. O panu Junickém jsem již mluvila, že vlastně se celá ta myšlenka zrodila v jeho hlavě a že je to právě on, kdo... Mám zmáčknout zelené tlačítko vlevo nahoře. Vydržte mi chviličku. No. Já se ještě jednou ujistím, jestli mě tedy vidíte a slyšíte, protože jsem dostala nějakou zprávu, že ne všecko je úplně v pořádku. Tak věřím, že ano. Pojďme pokračovat. O panu Junickém jsem mluvila, že je to člověk, který s touto myšlenkou přišel a který se projektu věnuje už více než 40 let, který je autorem vlastně celých těch strunových technologií a zároveň vedoucí dvou projektů Organizace spojených národů. Pan Junický je člověk, se kterým jsem měla možnost se i osobně setkat, ať to bylo na Inotransu v Berlíně, a nebo i na Ecofestu v Marina Gorce v roce 2019. A za sebe musím říct, a nikdy si to neodpustím říct, že přesto, co tento člověk dokázal, je opravdu velice milý, vstřícný, lidský. A to je možná právě to, proč se mu tak daří, protože co na srdci, to na jazyku, vidíte z něj, že opravdu chce pomoci, že si zatím jde, takže dokáže být jak opravdu velice milý k lidem, které potkává, tak ale i zase velice důrazný a přímý v tom, co je potřeba udělat. Takže o panu Junickém jsme si řekli. Tady vidíte, jak by v nejbližší době měla naše doprava vypadat ve Spojených arabských emirátech, kde vlastně se začíná stavět první adresní projekt. Vidíte, že jsme schopni naši dopravu začlenit tak, aby nepřekážela, aby vlastně byla přizpůsobena přesně tomu rázu města, krajiny, přesně tam, kde se bude budovat. Tady ten obrázek mi tam zůstal zřejmě z minula, nevadí, když už tady je, tak si o něm můžeme říct. Vidíme na první pohled, jaký je rozdíl mezi stabilní podpěrou nebo s podpěrou, kterou známe v současné době, a s podpěrou, kterou potřebuje třeba naše vysokorychlostní trasa. Vidíte tady na první pohled, že naše nová trať je mnohem jednodušší, tím pádem i levnější, jak na výstavbu, tak na provoz. A je to opravdu veliká převratná myšlenka, se kterou vlastně společnost přichází. Základem toho, aby technologie mohla jezdit, je samozřejmě bezpečnost. Chceme právě ulevit jak planetě, tak lidem, aby nedocházelo k dopravním nehodám. A už jenom tím, že je celá doprava vyvedena na druhou úroveň, nad povrch země, kde nehrozí srážky, kde nehrozí, že vám někdo vběhne do auta, že vám tam dítě kopne míč, běhne vám tam divoká zvěř, tak samozřejmě už to samo o sobě tu bezpečnost několikanásobně zvýší, ale samozřejmě nesmí se zapomínat ani na bezpečnostní prvky, které jsou implementovány do provozu našich tratí. Ekologie je na prvním místě. Tohle je jeden z prvních obrázků, se kterým jsem se setkala v roce 2016, když mě technologie byla představována ještě z papírového katalogu. A myslím si, že na tomhle jediném jsme schopni celou vlastně naši dopravu odprezentovat lidem, kteří o ní ještě neslyšeli. Jo, máme tady obrázek, jak vypadá dnešní železniční doprava, a oproti tomu srovnání, jak v brzké době bude vypadat strunná doprava. Vidíme tady, že máme naprosto minimální záběr půdy a tím pádem vlastně chráníme přírodní ekosystémy.
Je jasné, že naše doprava nevyužívá naftu, uhlí na pohon a tak dále, ale je ekologická, to znamená, využívá sluneční energii, využívá větrnou energii, není hlučná, tak jak jsme dodnes zvyklí, a vlastně šetří nám i ty přírodní zdroje, suroviny, půdy, energie, práce a tak dále. Proto, abychom mohli na ten trh vstoupit, je samozřejmě nutné mít veškerá vozidla certifikovaná, takže je důležitá informace, že Unicky Strings Transport je držitelem certifikátu shody ISO 14001 a máme tedy vlastně dveře otevřené k tomu, abychom se mohli účastnit různých nabídek, různých soutěží a podobně. Jsme doma v jakémkoliv terénu, to si myslím, již bylo také několikrát řečeno, ale je důležité to opravdu znovu zmínit. Víme, jak dlouho trvá, když je potřeba třeba nějakou horu, udělat v ní tunel, aby mohlo vést metro, aby mohla vést silnice skrz tu horu, jak je to nákladné a tak dále. S naší technologií tohle všechno odpadá, není to nutné. Jsme schopni obkreslit ten terén přesně podle toho, jak to zrovna potřebujeme v tom daném místě. Námořní doprava je to jedna z typů dopravy, o které se v tom roce 2016 ještě až tak příliš nehovořilo. A ona nám zřejmě přeskočí možná v tom vývoji a v tom adresném projektu ostatní druhy dopravy, jako je městská třeba nebo příměstská. Protože to, co nejvíc zatěžuje planetu, je právě nákladní doprava a samozřejmě převáží se to zboží i lodní dopravou. A my jsme schopni vlastně tyto dva obory spojit v jedno. Jsme schopni nákladní kontejnerovou dopravou převést zboží a materiály do přístavů, kde není potřeba, aby ty lodě, na které je to potřeba naložit, přijížděly až přímo k tomu pobřeží. Ale jsme schopni vlastně do vzdálenosti 15 až 20 kilometrů od pobřeží vést naši strunou dopravu a tím pádem tomu pobřeží opravdu velmi, velmi ulevit od toho, jak je v současné době přetížena. O energetické soběstačnosti jsem již mluvila. Využíváme sluneční energii, využíváme větrnou energii. Vy tady vidíte vlastně jednu z těch malých větrných elektráren a solárních, které mohou být vlastně na každé naší stanici, na každém našem podpěrném sloupu. Takže jsme schopni té energie vyrobit opravdu velké množství, nejen proto, abychom jezdili ekologicky, ale i třeba abychom mohli dodávat energii i někam pro místní potřeby. Nová generace dopravy. Za necelých 5 let provozu bylo vyvinuto a vyrobeno 9 prototypů kolejových vozidel. Je důležité říci, že toto jsou vozidla, která byla testována vlastně v podmínkách Běloruska, to znamená ve středním mírném pásmu, podnebním, klimatickém, chcete-li. A nyní se všechna tato vozidla vlastně vyrábějí a certifikují i pro tu oblast tropickou. Jo, takže to, že já tady říkám 9 prototypů, je sice hezký, ale to je základní řada. Dneska už máme vyrobené i vozidla právě pro Spojené arabské emiráty, takže vlastně v základu těch prototypů je dnes víc než 9. Důležité je zmínit, že nevyrábíme auto, vyrábíme něco úplně nového, a proto je potřeba vyrábět právě i ty tratě. A těch tratí máme také víc druhů, lehká, středně lehká, nákladní, je jich opravdu víc. Takže není to úplně tak jednoduché vyrobit tohle za 5 let.
Pan Junický kdykoliv hovoří veřejně o své technologii, nezapomene poděkovat všem lidem, kteří ho podporují. A myslím si, že skutečně jsme všichni společně odvedli veliký kus práce tím, že jsme projektu věřili, že mu věříme dál. A bez toho, abychom tady, my teď zrovna byli, a bez toho, abyste vy šířili tu myšlenku dál, by se tohle za 5 let skutečně nemohlo podařit. Takže ty díky vám patří. Abychom si jenom v krátkosti řekli něco o způsobu financování. Říkali jsme, že se projekt vyvíjí již více než 40 let od toho roku 1978, kdy s touto myšlenkou pan Junický přišel. Ale co se týká financování, které firma zvolila, takzvaný crowdfunding, lidové investování, to běží od roku 2014. Vlastně v tomto roce začala první etapa financování a těch etap máme celkem 15. My se nyní nacházíme ve 14. etapě, to znamená, že 13 již jich máme za sebou od toho roku 2014 a zdá se, nebo informace poslední, která zazněla v pátek na konferenci, kterou vedl František Solár plus ředitele SVC, je taková, že v tomto roce my očekáváme, že se již rozběhnou první adresné projekty, začnou se budovat přímo konkrétní trasy a začnou samozřejmě chodit již i zálohové faktury na to, co se bude budovat. A v tomto okamžiku, kdy začnou chodit zálohové platby, bude moci firma postupně přecházet do té fáze samofinancování a bude možné s největší pravděpodobností v tomto roce, my máme duben teďka, tak řekněme do půl roku, nechci říkat žádné termíny, nechytejte mě prosím za slovo, ale přejdeme do 15. etapy. A to si myslím, že je opravdu výborná zpráva pro všechny investory, kteří s důvěrou do společnosti vstoupili, že uděláme ohromný krok dopředu v tomto roce. Lidstvo vstupuje do nové éry. Na tomto obrázku vidíte mince, které samozřejmě nejsou ani koruny, ani dolary. Je to Bitcoin. Jsou to vlastně mince, které nám mají ukazovat, že opravdu přecházíme do nové éry i v oblasti financí. A kryptoměny se stávají běžnou součástí našich životů. Když dnes budete mluvit s mladými lidmi, studenty, mnoho z těchto lidí již se snaží v tomto prostředí orientovat a kupují různé kryptoměny, které vstupují na trh, které mají tendenci případně nahradit Bitcoin nebo stát se stejně úspěšným jako Bitcoin. A tady je důležité se zmínit o tom, že společnost byla prozíravá a vlastně již, myslím, třetím rokem pracuje nebo už má hotový blockchain a máme svou vlastní kryptoměnu SVG token. My máme v tuhle chvíli možnost, tak jak to společnost slíbila, nakoupit si SVG token za cenu 10 centů. Je to předprodej, to znamená, že tu možnost nemají všichni lidé na celém světě koupit si SVG token za 10 centů, ale máme to pouze my, kteří jsme do projektu vstoupili, nechci říkat, od toho roku 2014 až po teď. Tady ta možnost nakoupit si v předprodeji jako jediní nám skončí poslednímu červnu, protože od 1. července ta možnost nakoupit si SVG token bude otevřena vlastně pro širokou veřejnost a dá se čekat, že dojde k velkému nárůstu zájmu a tím pádem i nárůstu ceny toho tokenu. Takže já si myslím, že ta pozornost se bude po ukončení 15. etapy určitě směřovat právě na SVG token.
Na to se můžete vlastně podívat na stránkách SVGIO, kde je zveřejněn bílý papír, white paper, kde se dočtete o tom, co společnost plánuje v nejbližších 5 letech, co plánuje do delší budoucnosti, co se nám již podařilo, kde jsme se prezentovali, jaké slavíme úspěchy. Takže doporučuji si tuto stránku prostudovat, protože je velká pravděpodobnost toho, že i když jsme nakoupili vlastně uzavřené podíly společnosti a budeme je chtít zkapitalizovat, tak ta cesta povede právě přes SVG token. Jo, je to něco, čím si budeme muset všichni zabývat, abychom nestratili ten krok a abychom věděli, abychom zůstali v obraze. Warren Buffett, tady se vracím k mému oblíbenému tématu, jak je důležité přemýšlet nad tím, jak zacházím se svými penězmi. Jak je důležité si část odkládat, ale přemýšlet nad tím, kam si své peníze odložím. Jestli mi stačí 1%, které mi dá banka, a nebo jestli budu hledat nějaké cesty jiné. Warren Buffett uvádí, že dolar ztratil za dobu jeho života více než 90% své hodnoty. To je opravdu velice smutná informace. Když si představím, že dostanu ve svých 18 letech od rodičů nějakou částku, protože mi chtějí udělat radost, já se rozhodnu, že budu chytrá a uložím si ji do banky, tak na konci svého života zjistím, že mi z toho zbylo 10%. Tak to je situace, nad kterou by se měl fakt asi každý zamyslet a hledat jiné cesty. Bohatí lidé peníze neutrácí, ale vhodně investují. Dobře investované peníze svoji hodnotu postupem času zvyšují, a to i výrazně. A to je právě to, proč jsme tady, proč jsme ve fázi lidového investování, proč jsme využili tu možnost a proč ji dáváme i dalším lidem. Často samozřejmě od lidí slýcháme, že nemají peníze navíc, že si nemohou dovolit investovat 10 000 měsíčně. A tady je potřeba si říci, že to ani není nutné. Každý může investovat přesně tolik, kolik si může dovolit. Ty naše programy jsou přizpůsobené opravdu každému člověku, který projeví upřímný zájem podílet se na takto velké věci a změnit svůj život i finančně. Neinvestovat znamená automaticky se smířit s jistotou postupné ztráty hodnoty peněz. Myslím, že jsme si toto již řekli a že to můžeme opustit. Tady vidíte vlastně balíčky, do kterých je možné investovat se společností Skyworld Community. Balíčky, kde si můžete zajistit vlastně svůj podíl ve firmě, která má ten vstup na trh opravdu už v dohledné době, jsme v cílové rovince. Ty balíčky máte všichni na svých stránkách, ve svých kabinetech. Pokud se na mě díváte dnes poprvé a třeba ještě nemáte svůj kabinet, tak jistě máte člověka, který vám doporučil zhlédnutí dnešního webináře a tak ten vám jistě rád i vysvětlí, jaké jsou vaše konkrétní možnosti investic. Tady vidíte Inotrans, to je vlastně nejvýhodnější balíček už delší dobu, s tím, že vlastně při každé etapě se ty diskonty snižují tím, jak se blížíme k cíli a to riziko je nižší a nižší. Tak. Máme tady, jak už jsem o tom mluvila, spoustu typů vlastně možností investic podle vašich potřeb. Nejnižší balíček je za $250, s tím, že se to dá ještě rozložit do 10 měsíců. Nejvyšší investice není určena. My tady máme třeba $50 000 balíček, kde každý, kdo do toho vstoupí, získává vlastně diskont 1:50. To znamená 50násobný majetek získá, pokud teď v tuhle chvíli investuje tuto částku. Jo, není to 50%. Když by vám někdo v bance nabízel 50%, tak to nad tím by se přemýšlet dalo, ale tady si uvědomte, že je to 50násobek toho, co vkládáme. Od
Inotransu jasně jsem mluvila. Myslím si, že tady jenom názorně vidíte, že za investici 115 000 korun získáváte 212 000 podílů, uzavřených podílů. Já se omlouvám za to slovo akcie, to by tam být nemělo, to mi prosím odpustíte, to napříště změním. Nakupujeme uzavřené startupové podíly, které v okamžiku vstupu na burzu na základě konvertibilní úvěrové smlouvy se změní na otevřené, obchodovatelné, pak už to budou akcie. A tyto podíly, které kupujeme, mají nominální hodnotu jeden podíl, jeden dolar. Takže za investici 115 000 korun v dnešní době získáváte majetek v hodnotě 212 000 dolarů, když vynásobím kurzem, já nevím, 22,50, tak je to 4 770 000 korunový majetek, který si tímto můžete zajistit. Tak. Balíček Face of Future. Víme, že tento balíček vlastně již skončil. Měl diskont 1:100 a já ho tady mám proto, že stále ještě, sice ho nemůžete ve svých kabinetech koupit, ale stále ještě si ho můžete zamluvit. Takže pokud by měl ještě někdo z vás zájem nebo někdo z vašich lidí zainvestovat s diskontem 1:100 a zároveň mít svůj hologram v Ekotechnoparku v Marina Gorce, tak je to možné. Ve svých kabinetech je ta možnost, nebo máte tu možnost zaregistrovat se a zažádat si o ten balíček a bude vám zpřístupněn, bude vám umožněno ještě se do této akce zapojit. Tady vidíme diskont 1:100, to znamená nákup majetku v nominální hodnotě 11,5 milionu korun zase za jednorázovou investici 115 000. Co nás vede k optimismu, jsou adresné projekty, o kterých se v tomto roce velmi mluví a bude se o nich mluvit stále víc a víc. Tento rok je přelomový, tak jak pan Junický říkal ve své novoroční řeči, a tento rok se podepíšou minimálně 3 adresné projekty. Víme o tom, že se chystá adresný projekt ze Šarži do Fudžajry. Tato trasa bude dlouhá 100 kilometrů a bude to vlastně do přístavu, právě jak jsem o tom mluvila, že dokážeme spojit ty dvě věci, nákladní dopravu a přímořskou. Takže na tento adresní projekt se velmi, velmi těšíme a věřím, že už brzy ho uvidíme na vlastní oči. Dalším adresným projektem je 10-kilometrová trasa, která bude v tomto případě osobní a vede taky nedaleko Šarže ve městečku Korfakan a bude to vlastně osobní doprava, kde už skutečně budeme převážet pasažéry a tato trasa by také měla už letos být minimálně zahájena stavba, takže další věc, která nás vede k optimismu. Nemůžeme zapomínat na komerční projekty, které se rozvíjejí ve Vietnamu. O tom také hovořil vlastně František Solár na té konferenci slovenské v pátek. A František Solár s panem Maslovem samozřejmě tam odvedli ohromný kus práce na tom, jakoby prezentovat naši společnost, jednat s různými společnostmi, které chtějí stavět naši dopravu, na tom jednat ve vládě, ve vietnamské. Takže tadyhle ta trasa, až bude jezdit, vlastně na této trase již je i bankovní příslib na 20 milionů amerických dolarů. Je to úžasný úspěch, kterého společnost dosáhla. Takže máme se společně opravdu tento rok na co těšit. Jaké jsou plány v testovacím centru v Šarže? O tom již bylo také mnoho řečeno, ale já bych to chtěla ještě znovu zopakovat. Víme, že v polovině dubna se, nebo oznámilo se, že v polovině dubna bude dokončena práce na 400 metrů dlouhé zkušební trati.
To se podařilo, je to úžasná věc, na té naší trati se již jezdí a certifikují se vozidla právě pro provoz v tropických podmínkách. Takže to je úžasné. Víme, že mají probíhat vlastně zkoušky již s prvními cestujícími. A do konce roku 2021 by tyto testy měly být ukončené a bude možné opravdu vlastně reálně a komerčně provozovat naše trasy. Víme, že do května má společnost připravit 2,5-kilometrovou těžkou trať na testování. A tady máme opravdu velkou radost, že ta naše nákladní doprava kontejnerová vlastně již v Arabských Emirátech ujela první kilometry a již se testuje. Takže já to nechci zakřiknout, ale tento rok se daří. Co se řeklo, že se udělá, tak se udělá navzdory tomu, že svět je sevřený tou koronavirovou krizí a tou pandemií. Na tomto obrázku vidíme, jak se staví v Arabských Emirátech, jak se staví v Marina Gorce. Ten spodní obrázek v Marina Gorce je již starší, tato trasa tam již stojí a jezdí. Je to tady uvedeno proto, abychom si uvědomili, že všechno, co se staví v Šarže, se staví i v Marina Gorce. Takže oproti původnímu plánu, který je rozepsán vlastně v 15 etapách, které byly, jo, v plánu etap, všechno děláme dvojmo. Všechno děláme dvakrát. To znamená, že sice nám to možná trvá malinko díl, než jsme si představovali, ale odvádíme dvojnásobek práce. A také budeme schopni v jednom okamžiku zajistit dvojnásobný počet adresných projektů, zdvojnásobíme rychlý rozjezd na tom trhu komerčním. Tady již vidíme, jak vypadá vlastně kotevní stanice. Tato kotevní stanice je určena pro nákladní dopravu. Tady ji máme z dalšího úhlu. Vystavili jsme ji na tom písku, což je opravdu úžasné, jak jsme se s tím vlastně za ty 2 roky, co v Arabských Emirátech jsme, jak jsme se s tím popasovali. Tady vidíme, jak vypadala ta kotevní podpora v minulém roce, na začátku roku 2020, a vy sami si můžete udělat obrázek, vlastně kolik práce bylo uděláno za jeden rok. Tato budova je jednou z budov, které byly na území toho parku vystavené. V tuhle chvíli můžeme říci, že vlastně veškeré budovy, které jsou potřebné, a veškerá infrastruktura na dalším obrázku již stojí. Vidíte, že máme silnice, čerpací stanice, terénní úpravy jsou víceméně dokončené. Máme strom, což je taky fajn. Chci říci, že celý ten park již získává svůj vlastně konečný vzhled. Tak jak jsme před 2 lety si říkali, že to bude vypadat, tak už to víceméně je na světě. Máme tady právě tu naši kontejnerovou dopravu, něco, na co jsme čekali a z čeho máme ohromnou radost, že už nám pokračuje testování nového nákladního systému. To bude ohromná úleva pro celý svět, když se zbavíme kamionů, když se minimálně začleníme do té nákladní dopravy a ulevíme té planetě, té kamionové dopravě. Takže tohle je něco, na co se společně s 500 000 investorů celého světa velice těším. Mám z toho velikou radost a tady na dalším slajdu vidíte, jak bude ve skutečnosti ta kontejnerová doprava vypadat. Mě mrzí, že nemůžeme spolu mluvit, že bych opravdu velmi ráda slyšela váš názor, ale tak třeba si zavoláme, nebo mi to můžete napsat i do chatu, jak se vám to líbí.
Takže tady vidíme, viděli jsme kotevní stanici vlastně pro lehkou trať a tak to dnes vypadá kotevní stanice pro tu 2,5 kilometrovou těžkou trať, jak jsme se o ní bavili, že bude v tomto roce dostavěna. Je unikátní, že v této těžké trati jsou naše pilíře a naše vlastně podpěry od sebe vzdáleny 288 metrů. To je něco, nad čím si myslím, kroutí odborníci hlavou, jak se nám to povedlo. Ta technologie pana Junického je skutečně unikátní. Ona využívá vlastně věci, které jsou známé již dlouhé roky, ale dokázal je tak sladit, dokázal je tak dát dohromady, že je to skutečně unikátní. Tento rok se plánuje vlastně i cesta do Dubaje, do Šarže, takže i spousta zástupců z České republiky se tam pojede podívat a jistě nám přivezou nové aktuální informace o tom, jak to v Arabských Emirátech vypadá. Tady si právě můžeme představit tu ohromnou dálku, která mezi těmi sloupy je, která mezi těmi podpěrami a pilíři je. Takže já osobně už se velmi těším, až se tam napnou ty struny, až se nám tam ta těžká trasa prostě rozjede a víme, že to má být opravdu v dohledné době za měsíc, za pár měsíců. Výborná zpráva je, že společnost Unitsky Strength Technologies se neorientuje pouze na Bělorusko nebo ruské země a neorientuje se pouze na Arabské Emiráty, ale že zahájila také expanzi do regionů Evropy a MENA, Střední východ a Severní Afrika. To znamená, že naše společnost se skutečně stává světovou a my máme tu možnost být u toho zrodu. To je prostě úžasné. Snad jste postřehli i zprávu, já jsem si myslela, že ji tady někde mám uvedenou, možná bude ke konci, že vlastně o naší společnosti hovořila televize ve Francii, mluvili právě o té naší nákladní dopravě. Takže i v Evropě se začínají dít velké věci a budou se tady dít velké věci. Já bych si neodpustila, kdybych zapomněla popřát panu Anatoli Junickému všechno nejlepší k jeho 72. narozeninám. Chtěla bych mu samozřejmě popřát hlavně pevné zdraví a aby se mu dařilo všechno to, co si vysnil. A v tomto případě je to naopak. Pan Junický ke svým narozeninám dal dárek nám všem, nám investorům, jak stávajícím, tak i budoucím. Vlastně u příležitosti jeho narozenin byly vydány kupony, které zvyšují vlastně náš nakoupený podíl nebo počet našich nakoupených podílů na dvojnásobek. Akce na získání dvojnásobného počtu podílů byla prodloužena až do 23. dubna. Takže, kdo jste ještě nevyužil, máte tu možnost. Vlastně tyto kupony může využít každý, kdo někdy v minulosti měl nějaký investiční balíček. Nebo alespoň jednu zaplacenou splátku v investičním balíčku a máte tyto kupony vlastně k využití ve svých kabinetech. Jo, stačí tam kliknout, využívám a pak si vybrat balíček, na který ho použijete. Podmínkou je vlastně rozplatit si balíček v minimální hodnotě 1 000 dolarů. Opět je možné využít rozložení do deseti měsíců. Tento je taky hezké, že pan Junický se věnuje dopravě a věnuje se vesmíru a má narozeniny vlastně v podobném datu, jako se slaví Mezinárodní den prvního letu člověka do vesmíru, takže i z toho důvodu je tady ta možnost využít ty kupony a je možnost, jak jsem říkala, si zase zvýšit ten svůj podíl. Kdo dostane kupony? Kupon dostanete, jak jsem říkala, pokud jste již někdy
investovali ve svém kabinetu, a nebo pokud jste vlastně si udělali alespoň jednu splátku na rozplacený balíček. Tak. Můžeme vlastně ty kupóny využít jak pro sebe, nebo je můžeme i darovat někomu, koho máme rádi, někomu, koho máme ve své první linii. Takže není možné darovat ty balíčky třeba do druhé, třetí, čtvrté úrovně, ale vždycky jen do té své první. A důležité je také si říct, že pokud jste v minulosti měli balíček dítě a student, tak tam není možné ten kupon využít. Tak, darovat kupon příteli, o tom už jsem mluvila. Bylo by asi dobré říci, že je možné tuto akci využít i k nějaké další propagaci společnosti. Je možné využít to k novým registracím do své první linie, k tomu, abych i sám sobě třeba pomohl rozšířit si vlastně ten svůj tým. Takže využívejme kupony, které nám pan Junický dal, a já věřím, že samozřejmě každý, kdo má společnost, rád to již udělal. Já jsem se tímto dostala na konec své prezentace. Podívám se, jestli tady mám. Je, někdy se zasekává zvuk, tak to mě mrzí, že jsem si to nepřečetla dřív. Snad jste mě ve finále tedy alespoň trošku slyšeli. Tak, já bych vám na konci chtěla moc poděkovat za to, že jste tady se mnou ten čas strávili. Chtěla bych vám poděkovat za vaši přízeň, kterou stále máte a kterou vlastně ta společnost SVC i pan Junický cítí každým dnem. Je to velmi povzbuzující a to povzbuzení v dnešní době asi všichni potřebujeme. Takže děkuji vám ještě jednou, loučím se s vámi, přeji vám krásný večer a budete-li chtít a budete-li mít čas, já budu moc ráda, když se uvidíme znovu za 14 dní. Naschledanou.